se možná trošku víc. Když není, nevadí. Sešli jsme se tady dneska proto, abychom si připomněli to, že vlastně jsou to dva roky, co jsme odevřeli za velké pomoci nebo významné pomoci obce Pomava Česká Kubice tady v Vyšší policijní stanici. Takže z toho důvodu jsme se tady dneska sešli, abychom si to připomněli. A samozřejmě nejenom tady policijní stanice byla vybudována díky laskavosti obce a pana starosty, ale i další věci jsou pro nás přínosem. To znamená, že jak se můžete říct i dovnitř, máme nový kamerový systém, který funguje, vlastně pokrývá celou obec Fomavu a který je rozhodně významným pomocníkem nám v našem boji proti kriminalitě a dalším negativním dělům tady na Fomavě a přihraničí. A samozřejmě opět musíme to poděkovat obci Fomava, obci Česká Kubice, panu starostovi. A další věc, já jsme si teda dovolili tady vystavit vozidlo, které jsme mohli, respektive krajské ředitelství policie Plzeňského kraje mohlo zakoupit za významné přispění od Česká Kubice, pana starosty, který nám na to věnovali částku 500 000 korun. Takže z toho důvodu jsme si dovolili tady svolat takovou malou slávu s tím účelem. Jestli bychom mohli nás poprosit, byli bychom rádi, kdybyste pořídili několik fotografií, tak jak nám pan starosta předává, to myslím, že to se pan starosta na pozici toho vozidla. Tady podařilo vybavit tohle, teda udělat tohleto zázemí, vytvořit to tady, vybavit to tím, co to obsahuje, tak se nám tady podstatně snížila kriminalita v této oblasti. No, takže ty peníze, které byly vynaloženy, já si myslím, i naši občané a zastupitelé si myslí, že nebyly ty peníze zbytečně vynaloženy, že teda mají význam. Myslím si, že budou mít význam i do budoucna. A ještě bych chtěl jenom tak tohleto malinko, že to není jenom moje zásluha. Jako, já jsem jeden z 11, který pro tyhle ty věci zvedal rukou. Samozřejmě jsme to připravovali se zástupcem a policie České republiky tady Plzeňského kraje, ale je tam i zásluha těch ostatních, kteří tam se mnou sedí a jsou to i peníze všech těch našich obyvatel. Já jsem jenom ta částečka, která tak nějak tam sedí a zodpovídá za to.